Tak, nacházíme se u další tramvaje. Tak, pojďme se podívat teda kolem ní. Já vím, sice je to takové, řekl bych tento gno, ale je to slunko sice jako tento gno, ale dejme tomu. Tak, na to se podíváme potom teda. Tak, se podíváme tady. Tady můžete vidět, že ta zadní část toho vozu je jiná, než tady jste vedle. Tady můžete dokonce vidět i dokonce madlo. Tam můžete vidět, že i osvětlení je jiné. A sedačky dokonce jinak. Pardon. Můžeme na chvíličku jenom? Děkuju. Tak. Tak, tady jsme říkali, že se ještě mrkneme teda z druhé strany teda. Počkat, takhle, jo, dobré. Já akorát mě proti tomu slunku kuraček na to nevidí vůbec skoro ani prd, jako no, ale snažím se to nějak stínit, abych na to nějak viděl. Tak. Tak, tady to můžete vidět úplně durch. Já, dobré.